Zimo na jednem! Techno power! Už drnu nohama o podlahu. A je. Oh yeah. A už to začíná. A tak to. Já mě zvláštně poutnal, co to do prdele. Show, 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 show.
poplil jsem se! Ale asi se budou se dělat pauzu. A jedeme ještě. To bylo Techno Power. Auf Wiedersehen, arrivederci. Vítejte zpátky, je tady konec jízdy. My vám děkujeme za vaši milou návštěvu a už teď se těšíme na další. Je to tady šlát, tady se napravdy skončil, tady hlavně Já se nějak butám. Já taky, ale.